Jmenuji se Robert Rosenberg, 15 let se zabývám natáčením erotických a pornofilmů, měl jsem více jak 4,5 tisíce partnerek. Mohl to být kluk jako každý jiný, ale dostal nápad, začít fotit a točit, když byš nám hadě chrápat. Naučil se to dobře chodit a netápat, porno celebrita od východu na západ. Poznávací znamení na hlavě kéra, druhý znamení je za žalílka jeho péra. Vlastní děvka v obrovskou mrdací vilu, dostat se tam je přání všech uchylů. Je to jasný pimpkin, když provádí se casting, na těch, co mrdat neumějí, vyzkouší si wrestling. Je to pořádná porce, Rosenberg testing, Rosenbergtv.com je prostě best thing. Žádnej betting, ale největší hardcore, žádnej teplej rapping, ale horrorcore. Představuje krále českýho mrdání, Robert Rosenberg má čestný uznání za to, co vytvořil, v čem Čechy podpořil. Bych to tak hovořil, že hranice pokořil, když vidím ty kvůny, tak bych se to pořil. Rosenberg, ty věru furt a už jsem zmagořil. Robert Rosenberg, český porno král, celým svým životem se promrdal. Minimálně třikrát denně má pohlavní styk. Would you little bit suck my dick? Robert Rosenberg, český porno král, celým svým životem se promrdal. Minimálně třikrát denně má pohlavní styk. Would you little bit suck my dick? Půlka lidí ho žere a půlku lidí sere, proto nedáveš, co záveš na sebe, podoby bere. Falešný udání, pomluvy, soudy, vězení, ale on se ubrání, jeho tohle nezlomí. Robert Rosenberg už vojil buchy tisíce, jeho touhý pero ti holka věde až na plíce. Vřeku zpě, máš hubě, to je omega hada, každá slyša to má ráda, když od mrtky je pradeň. Zatím se, že Rosenberg obýchali tvoji holku a volí za likundu jašukovou rolku. Baseballku do prdele, tak to je jeho práce. Alka porno pičo, nemáš důvod bát se, to že do tvý díry věde čtvrtmetrovej párek, rozpalí tvoje kozy, mrtku přijmeš jako dárek. Každej hnedka ví, když se řekne Rosenberg, přibíchání neusne jako Schwarzenberg. Taky pořád vyhrává porno Oscara, jen za to, že mu holky naskakujou denně na kara. Paráda, tohle to je snad sen každýho kluka.